Už to je, Flope? Ovocný salát hotový, tak co teď? O, dort! Budeme mít dortový večírek. Tak, co potřebujeme teď, Bingu? Zdobící lahev. Aha. O, Poleba ze smetanového jogurtu. Tahle je pro Sulu. Jedna pro panda. Jedna pro mě. Aha. Kdo ještě přijde, Flope? Koko a Charlie. No, máš pravdu. Velká pro Koko a malinká pro Charlieho. Protože je miminko. To ano. Flop a má a padžetka. Na Bingu, co takhle ovocná dekorace? Mňami. Sula má ráda maliny. Jedna malina pro Sulu už se nese. Sem, Flope. Chceš to dodělat sám, Bingu? Ano. Kiwi pro panda. A? Víno pro Koko. A banán pro Charlieho. A pro králíčka Binga? Mrkev. Tady. Mrkev mám nejradši. To ano. A co chceš ty, Flope? Já mám rád borůvky. Tady. Jedna pro mě, jedna pro Amu a tady je jedna pro pačetku. Vypadá to moc lahodně. A dáme ten dort na podnos? Ano, pomůžu ti. Dobře. No, opatrně. Vezmi ho z téhle strany a já ho vezmu z téhle. Připravený? Pozor a zvednout. Dobře. Dokázali jsme to, Flope. Dobrá práce, Bingu. Pro všechny to bude milé překvapení. Bingu, to jsem já. Sulo, už jdu. Udělal jsem dort. Ahoj, Amo. Ahoj, Flope. Ahoj, Sulo. Bingu. Cítím tu něco dobroučkého. Ano, je to dort. Udělal jsem ho já. Dorty mám moc ráda. No, Sula se na tvůj dortový večírek moc těšila. Ano. Víš ty co? Já taky. A co je to za dort, Bingu? To je překvapení. Ukážeš mi ho? Ano, je v kuchyni. Ale nikomu to neříkej, Sulo. Dobře, Bingu. Měli jste se dnes dobře, Flope? Ano. Podívej, Sulo. Páni, to je můj dort. Ten vypadá vážně lahodně, Bingu. Je na něm kiwi a mrkev. Ano. A víno. A hele, malina. Ta je pro tebe. Kde? Tady. Kde? Tady. Tady. Ne. Ach, Bingu. Rychle, dáme ho zpátky. Dobře. Zůstaň. Ach, ne. Myslím, že to nefunguje, Bingu. Ach, ne. Je celý zničený. Co je to tu za dortový pohyb? Ach, ne. Pane, jo, to je ale neobvyklý dort. Ano. Co se stalo, Bingu? Chtěl jsem jen Sule ukázat její malinu, Flope. Ale dort nám najednou spadl. A rozpadl se nám. Všichni přijdou na můj dortový večírek. Jenže my nemůžeme jíst zničený dort. To nemůžeme. A kdo říká, že nemůžete jíst zničený dort? A jaký by měl dort být, Bingu? Moc dobroučký. Ano. Přesně tak, moc dobroučký. A ochutnali jste ho? Ne. Ráda bych ho ochutnala, jestli to nevadí. Ano. Je dobroučký, Bingu. Tak co? Je moc dobroučký. Hele, Sulo, našel jsem tvou malinu. Děkuju, Bingu. Na. Teď je z něj rozpadlý dort. Rozpadlý dort pro všechny. Ano.
Dám ten dort na talířky a vy si běžte umýt ty ulepené prstíky. Dobře. Jo. Už se to smývá. Lepí to. A už jsou tady. Rychle, Sulo, to jsou ostatní. Rychle. Ahoj, Koko. Ahoj, Flame. To je moje mrkvička. Dobře. Banán pro Charlieho. Kiwi pro panda. A tenhle je pro... Ahojky. Ahoj, Charlie. Udělal jsem rozpadný dort. Rozpadný dort? Skvělý. Zní to báječně. Kdo si dá rozpadlý dort? Já. Já taky. Rozpadlý dort pro všechny. No, ano. S Flopem jsme udělali dort, který měl být překvapení pro ostatní. Pššt. A pak přišla Sula. A já si bych chtěl ukázat její malinu. Jenomže dort spadl a celý se rozlámal na kousíčky. Řekl jsem, že už ho nikdo nemůže jíst, ale Anna ho ochutnala a uvnitř byl pořád moc dobroučký. Rozlámaný dort. To je Bingův svět. A všem moc chutnal. Chro, chro, chro. Chro, chro, chro. Kam pak jdete, paní chro, chro. Kravičko? Flope, kdy už přijde Koko s Charliem? Měli by přijít každou chvíli, Bingu. O, už jsou tu. Flope, chci na Koko a na Charlieho vybafnout a překvapit je. Tak dobře, neřeknu jim, kde se schováváš. Připraven? Jo. Ahoj, Flope. Ahoj, Koko. Ahoj, Charlie. Charlie zrovna usnul, nesmíme ho vzbudit. A Flope, proč se Bing schovává za gaučem? Bingu, co to děláš? Baf! Bingu, věděla jsem o tobě, protože jsem viděla, jak ti čouhají uši. Pojď, Charlie. Vybafnu na tebe znovu. Dobře, ale jestli to chceš udělat pořádně, musíš mě překvapit. Dobře. Bingu, já tě vidím. Pořád vidím tvoje dlouhé uši. Uši! Uši! Nemůžeš na mě vybavnout, když vím, kde se schováváš. Baf! Bingu, chceš, abych tě naučila, jak udělat velké baf? Ano, prosím, Koko. Jestli chceš udělat velké baf, nesmíš být vidět. Dobře, pořádně se schovám. Bingu, pořád vidím tvoje dlouhé uši. Vidím, kde se schováváš. Pojď sem. Oh. To je lepší. A další věc je, jestli chceš pořádně vybafnout, musíš být úplně potichu. Takhle. Oh. Čau. Oh. Pučau. Pš. A potom, když jsi úplně potichu, můžeš... bafnout! Nezapomeň, nesmíš být vidět ani slyšet a pak... baf! Nevidím. Nevidím. Neslyším. Ne. Baf! Vidíš? Takhle se dělá velké baf. Hele, Bingu, pucle je hotové, dodělal jsem ho. Půjdu teď pořádně vybafnout na Flopa. Dobře. Půjdeme na něj vybafnout oba. Bingu? Koko? Kde pak jste? Kam pak se asi poděli? Kde by jen mohli být?
Až jsem nadskočil. Vybafli jsme na tebe, Flope. Vybafli. To byla legrace, jak se slekl. Lekl. To bylo skvělé vybafnutí. Nadskočilo dokonce i to pucle. To se nám vážně povedlo. Znovu, znovu. Nevíte někdo, kam se poděla paní Kravička? Zdá se, že se Charlie probouzí. Vybafnu na Charlieho. Nevidím, neslyším. Bingu, počkej. Brá! Jejda, rychle. Charlie, nechtěl jsem ho rozplakat, Flope. Ale no tak, Charlie, neplakej. Bing si jenom hrál. Hráli jsme si na velké baf. Ano, to je lepší. Mimi, baf, baf. Promiň, Charlie. No ano, Charlie už je v pořádku. Kuky kuk. Jsi v pořádku? Proč se Charlie mu nelíbilo moje velké baf? Myslím, že bylo na Charlieho moc velké. A navíc spinkal. Jsi ještě malinké, miminko. Viď, Charlie? Pup, pup. Ale miminka mají baf rádi. To ano. Ale mají rádi miminkovské baf. Aha. Miminkovské baf. Baf. Mimi, baf. Baf. Líbí se mu to. Ano, líbí. Charlie má miminkovské baf moc rád, že ano, Charlie? Mimi, baf, baf. Kuky kuk. Kuky kuk. Mimi, baf. Charlie. Baf. Kuky kuk. Baf. Dobrá práce, králičku. Baf. S Koko jsme dělali baf. A Koko říkala, že na velké baf se musíte takhle schovat. Pšš. A baf! Vybafli jsme na Flopa. A on nadskočil. Dokonce i pucle nadskočilo. Jenomže jsem udělal velké baf i na malého Charlieho. A to se mu nelíbilo. Miminka mají rádi jen miminkovské baf. Hlavně tehdy, když ještě nejsou vzhůru. Baf! To je Bingův svět. A Mimi baf je Charlieho svět. Kačko, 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 kačko! Je, podívej! Kachno, kačko, kačenko! To není kachna, to je holub. Proč ale neuletí, Flope? Protože ta socha umí krásně klidně stát. Nehybně jako socha. Aha, stát jako socha. Pojď krmit kachny. Ano! Kačko, kačko, kačenko! Kač, kač, kač! Kačko, kačko, kačenko! Kač, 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 kač! Kde ty kachny jsou? Bingo, mám nápad. Dáme jim něco k jídlu. Jenom malinko. Mají malinké zobáčky, Bingu. Bingu, podívej. Tamhle je jedna. Kde? Tamhle. Kde? Nic nevidím. Ach, kachničko. Kachno, kam jen zmizela? Stůj jako socha. Aha, jako socha. Bingu? Jako socha. Jako socha. Kachna! Bingu? Flope, proč ke mně ty kachny nejdou? Protože děláš velký rámus, Bingu. Aha. Kachny se leknou, když uděláš to svoje blululul. Když jsi malá kachnička jako já, tak se bojíš rámusu a prudkých pohybů. Káč, káč, káč.
Kač, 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 kač. Dobře, a co to zkusit znova? A tentokrát je potřeba být potichu a stát jako socha. A, nehýbat se a pššt. Přesně tak, je. Podívej se na Sulu. O, všechny kachny jsou u Suly. A co zkusit krmení? Dej jim jen trošičku. To by mělo stačit. Tady to máš. A tamhle je další. Můžeš to sníst? Mňam, mňam. Kačerovi se to líbí. Mám mu dát další krmení? Ano, trošičku jim přisyp. A nezapomeň, jako socha a pššš. Pro pána. Ale, no tak, to není fér. Bingu, vzpomeň si, stůj jako socha a pššš. Dobře, trošičku mu ještě přisypu. Víš, možná ne tolik. Ajajajajajaj. To by mohlo být až příliš. Ale jemu se to líbí. Flope, podívej. Všem se to líbí. Hej. A je to, Bingu. Už ti nic nezbylo. Ale Sule ještě něco zbylo. Sulo, můžeš mi dát trochu svého krmení? Ne, ne. Podívej, to je ale velká kachna. Bingu, to není kachna, to je husa. Flope, ona jim to všechno sní. Je to tak. Husy si myslí, že všechno krmení je jenom pro ně. Nenasytná husa. Zmizni. Flope! Hupa, hupa, hupity, hup. Hup, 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 hup. Hupy, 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 ty hup. Hup a hup a hup. Haló? Už je pryč. Ta velká husa se mi nelíbila. Byla hlučná a velká a mávala křídly. Přesně tak. A vyděsila všechny kachničky. Všechny? A jako socha. Pojď sem, kačere. Jenom malinko. Jako sochy. Jako sochy. To lehta. Výborně, ty můj malý králíčku. Ahoj, kačere. Ahoj, šli jsme krmit kachny, ale všechny kachny byly u Suly. Flop mi řekl, abych stál bez hnutí jako socha a byl potichu. Pššt, že pak kachny přijdou i ke mně. Ale pak se objevila velká husa a dělala tohle. Měl jsem strach, takže Flop udělal bum a ta velká husa uletěla. Když jste potichu a nehýbete se, všechny kachny za vámi přijdou. Kač, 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 kač. Krmit kachny, to je Bingův svět. A lechtá to. Schovávám se. Pojď mě najít. Kde je Bing? Báv, báv. Bingu. Vybafl jsem na tebe. Ano, vybafl. Znovu, znovu. Pojď mě najít, Flope. Dobře. Bingu? Kam se jen poděl?
Tohle křoví se nějak chichotá. To jsi byl ty, Bingu. Vybafl jsem na tebe znovu. Schovávání ti jde skvěle. A tobě je zase hledání, Flope. Já mám hlad. No, co takhle sehnat nějaké ovoce na velký ovocný salát? Ano, pojďme k Padžetce do obchodu. Dobře. Nemoc daleko, ať na tebe vidím. Tak pojď, Flope. Dobrá. Jo. Zelená znamená... Jdeme! Koupíme jabka, hrušky a pomeranče. Jasně. Můžeme si koupit celý ananas? Můžeme. Jo. Ahoj, Padžetko. Ahoj, Bingu. Chceme si udělat ovocný salát s jablky, hruškami, pomerančem a s celým ananasem. Bingu, to zní skvěle. Ahoj, Flope. Ahoj, Padžetko. Tady to je. Spousta krásných jablek. Mňam. Schovávám se. Pojď mě najít. Kam se poděl, Bing? Je tam... Ne, to netuším. No, tady není. Ale někde ho tu slyším. Baf, našel jsem tě. Ty jsi na mě vybafl. To ano. Tak, pomůžeš mi teď najít hrušky? Jo. Tady jsou. Děkuju, Bingu. A co ještě chceme? Pomeranče. Jejda, ukažte. Pomůžu vám s tím. Děkujeme, Padžetko. Promiň, Padžetko. Tady je ještě jeden. Tak, co jsi chtěl dalšího, Flope? Potřebujeme celý ananas. No ano, ananas tu taky někde mám. Schovávám se. Ahoj, Padžetko. Ahoj. Poprosila bych pár jablek, prosím. Flope, schovávám se. Tady to je. Děkuji. Ahoj. Ahoj. Bingu? Ananas. Flope! Bingu? Flope! Bingu? Flope! Bingu, kde jsi? Flope, pojď mě najít! Už jdu, Bingu! Flope! Bingu! Flope! Bingu! Jsi v pořádku? Bál jsem se, neviděl jsem tě. A já zas neviděl tebe. Schovával jsem se a zabouchly se dveře. A nemohl jsem otevřít. A ty jsi mě nešel hledat, Flope. Nevěděl jsem, že se schováváš. Teď už se ale schovávat nechci. Já vím. Co takhle jít domů na ten velký ovocný salát? Jo, chudáčku, Bingu. Tak pojď. Tady to je. Koukni, Bingu. Jablka, hrušky, pomeranče. Ale pořád jsme nenašli ten ananas. Určitě jsem ho tu někde měla. Neviděl jsi nějaký ve skladu? Ne. Půjdeme se podívat. Flope, a půjdeš se mnou? Jasně. Kam jsem ty ananasy jenom mohla dát? Tamhle. Tamhle jsou. Celé ananasy. Taky se schovávali. Jo. A my jsme je našli. Dobrá práce, králíčku. Celý ananas. Přesně tak.
Schovával jsem se a Flop mě potom hledal. Báv! Pak jsme šli k Padžetce a já se schoval znovu. Jenomže Flop mě nehledal. A pak se zabouchly dveře. Neviděl jsem Flopa a bál jsem se. Tak jsem volal. Flope! Flope! A on mě hned našel. Oh, byli jsme tak šťastní. Když chci, aby mě hledal, musím mu povědět, že se jdu schovat. Schovávání, to je Bingův svět. Báv! Flope! Flope! Dobré ráno, dal by si snídaní? Ano, prosím, ano, prosím. Dobrá práce, Bingu. Zníš nějak zvláštně, Flope? Není mi moc dobře. Proč? Protože mě bolí v krku. Chudáčku, Flope. Dávám si med s citronem, to by mělo pomoct. Taky jsem to tak pil, když jsem měl chřipku. To ano. Pořádná porce citronu. A pak troška medu. Můžu se o tebe postarat, Flope. Děkuju, Bingu. Pojď se mnou. Dobře, Bingu. Musíš si lehnout tady na gauč. Neboj se, Flope. Za chvíli ti bude líp. Na, polštářek. Děkuju, Bingu. Potřebuješ deku. Teď už jsi v teple, Flope. To ano. Pěkně v teple. Už to mám. Vrn! Tady je Hobity. Pomůže ti, aby ti bylo lépe. Ahoj, Hobity. Už tě v tom krku bolí trochu míň? Zatím ne, ale je mi lépe. Pořád zníš zvláštně, Flope. Ta bolest v krku neodejde hned. Už to mám. Hopity vrn a osamělý salát. Mám ti teď přečíst, Bingu? Ne, musím ji přečíst já tobě, protože se o tebe starám. To by bylo skvělé, Bingu. Pohádka o Hopitym a osamělém salátu. Hopity tvrdě spinkal. A někdo pláče. Bu, bu, bu. Tak, Hobity udělal. Vrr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 
Ty neposloucháš. Ne, ne, já poslouchám, Bingu. A už je ti lépe? Už je mi trochu lépe, protože si užívám tvou pohádku. Hebřík, potřebuješ víc horkého citronu s medem. Přinesu ti ho. Ale pozor, nesahej na konvici. Mohla by být horká. Dobře. Dal bych si trochu studené vody, prosím. Studená voda. Potom se ti snad uleví. Hrneček s tučňákem. Můžeš si vzít můj hrneček s tučňákem? Děkuju, Bingu. A citron. Trocha medu. Ještě jednou. Bingu. Už to skoro bude, Flope. Přinesu ti i mrkev. Dobře. Ne? Mami! Je opravdu nádherná. Umyju ti ji, Flope. Dobře. Tak jo. Všechno v pořádku, Bingu? Ano, už běžím. Dobře. Přinesu
Přestaň se hýbat, mrkvičko. Zůstaň na místě. Ach ne. Ach ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ne. Nesl jsem ti tvůj studený citron s medem. A potom to všechno spadlo. No to nic, Bingu. O nic nejde. Tak pojď, umyjeme ty ulepené ruce. Nesl jsem ti tak moc pěknou mrkev, Flope. To ano. A vážně skvěle jsi se staral. Ale ty pořád zníš divně, Flope. Já vím. A kdy ti bude lépe? No, nebude to nejspíš hned, ale možná už zítra. Dobře. Ale jednu věc si mi ještě nedal. Jakou, Flope? Něco, co potřebujeme oba dva. Obětí. Objímání mi jde, Flope. Ano, to jde. Můžeme se dívat na televizi? Jasně. Vyber si program, Flope. To si hodný králičku, Bingu. Flopovi nebylo dobře. Vážně ho bolelo v krku. A zněl takhle. Chudák Flop. Takže jsem se o něj staral. Dostal polštář a deku a mého Hopityho. Jenomže citron a med a mrkev udělali nepořádek. Flop říkal, že potřebuje obejmout. A tak jsme si spolu sedli na pohovku. A dívali jsme se na Hopityho. Pečování o Flopa, to je Bingův svět. Díky mně se Flopovi ulevilo.